Ahoj, tady je Jane Dillinger, já vás vítám u 10. dílu Borderlands The Pre-Sequel, který hraju za Claptrapa a připojila jsem se do multiplayeru společně s hráči Elder Vampirius a Furno, který tady vystupuje jako Ash. No, zkrátka, na konci toho minulého dílu jsem takovým docela nepěkným způsobem umřela, takže teď pokračujeme v přestřelce. No, doufám, že se vám video bude líbit. Užijte si ho a očilujte, mějte se krásně, no a tak vůbec. Ako když tady byly ještě dva badosové. No jo, jenže pořádný update, když ti padne zbraň pro level 17, která má 36 damage. Jako... Maděla zbraň, 280. Jako dobrý, sice to má toxin, jo, ale... Co je tohle? Shield na 16. Klidně ber. Neboť nemůžu... Jednak co? Je to pro mě zbytečný, jednak ho nemám kam dát. Ty už máš zase plno? Já mám strašně jak malý inventář, nebo co? Jo, nerozšiřovala backpacky ještě. Jenom jednou. Jednou, no, tak my už máme, no, 21 už máme. Takže to je jiná. Já mám 15. Já to tady... Insta prodám a dohýluju se. Čekaj, kde je Healex? Healendo. Toxinový. Bílý, to si nechám. Sniperku aspoň. To má solidní damage. Lepší štít, dobře. Ačkej, Claptrape, toto je pro tebe. Tak sniperku si nechám. Toto je trap, no. Čižok, strop, srpe. Jenom. Krianova. Já možná si místo té laserovky něco vezmu. Piňata! Já nemám peníze. No, tu piňatu právě nechci. Piňata je to, co jsem měla předtím, ono to strašně snižuje... snižuje to max health. Nevšel by se hodil zrovna. A to, co máme já teď, mi přijde užitečnější. A nejde to peníze. Jako já jsem je zapálil, tak jako hořili pěkně. Jako s tím toxinem taky, jo, to nebylo ale špatný. Tady. Absorbet. Kolik 55, moc ne. Taky jsem za polkou. Kolik se čekám. Já už mám level skoro. Tak jo, jdem tam. Tak bye bye laserovko. Zbohem můj oblíbený Korinťané. Ne, to bylo jako zbraň, se kterou jsem vydržela strašně dlouho, ale prostě... Tady už nedávám jednu ránu do hlavy a... My taky ne. já tady u téhle zbraně mám od 11. levelu tu laserovku. Zatím mi si ho nepadlo. Aha. To tam již nedává. Dává. Ten blesk, jo. Hele, tu hlička. U mě je však tuhla, jo? Jo. Yeah. A co na něco pro Jane? Prak trap? To yeah. Zrovna nechce. Koho? Já nechci piňátu. Piňátu. Ignorant tank trap. Jo. Dobrý, to zkusím schovat. To je to až od 16, což ještě je za chvilku, ale... Tak tady nic, tak můžeme dál. Nakonec mám kód dobrou.
Musím přeskočit asi. Já mám ohnivý pšouky. Kam jste šli? Dolu, protože vrchem to nejde projít. Tady už to je nějaký polutovaný. Teď tady jsme byli, ne? Ne. No někdo tu asi byl. Někdo jo, ale... No jsem byl tady. Dívej, normálně to tady na nás šli vychcat. Hej. Au, moc počkat? Ne. Já nečekal, že to rozbiju. Tak čoukej mu 100%. Dobrej. To nestihli ani ptáky schovat. Dobrej. Aha. No každopádně až... Až budu mít možnost se zbavit týhle snajperky, najdu místo něco lepšího, tak to udělám. Protože ona v zoomu vystřelí 3 rány a strašně kope. Aha. Ale je tady pojď tam chvilku, jako kope. Tam co udělal? Jo, páčku, okej. Jako teď je to docela nebezpečný s těma kukama. To je žádný není. No teďka ne, ale předtím. Krašule. Tak bylo to hlavně, což na prodaj ty bílé věci. No, bílý na prodej ne, na darování. No. Tak jo. Summon secrety po... Můžeme zpět. Kát oč komponent. Juk. Jde tady. Nahoře nebo dole? Nahoře, dole jsme byli. Tak to se jdehnu. Podržíme, lutnem to pro všechny. Tady nic. Čeče, tam, tady by se mělo ještě něco zmáčknout. Já jsem spadl. Aha, otevřeno. A, to je naproti, aha. Okay, tak, šup. Tady to je nahoře. Dole. Něco tam vyjelo. Dole? A jo, sekle ty bot. Ty zase vydržou. Au. No vydržet vydrží. Ale to Xeen je na roboty. To co? Dávaj. Dávaj. Máme to z těch robotů? Jo. 24. Mražený se rozprskne. I was here for a long time preparing this lab for my prototype. This is highly sensitive experimental technology. Really? Because it looks like a toaster. Tak. Čekám, asi tam ty kasy půjde. Čekám nahoře. Hmm.
Ale nic, do toho běhnout, to bude rychlejší, když to nejde vyskočit. Tak. Otevřeno a jsem tu. There he goes. All my hard work finally paying off. We're seeing history in the making. Tak, je to tam z těch robotů. Co teďka udělám? Já se začám bát. Oh, it's so beautiful. Okay, now pick it up. Kouli to udělala. Takové koule. No, spojilo to ty čtyři do jedné koule. OK. Open toys of cage. A je. To se může být čeština. Že my zprovozníme nějakýho robota. Taky to nemyslím. Moment, já to dál. To je tu? Jo, Jane čeká nahoře. Jane čeká taky. No jak ono nebýt tady to debilní zabradlý, tak můžu i stříklet pod sebe. Granáty hoď. Jo, vidíš? Aje. To byl ten? Tak on něco toho. Builder. Builder robotu. To je ten, co unesl Jolanta vlastně. No. To je ten robot. Install Oculus, no. Co by se mohlo posrat? Nevím. Konstruktor aktiv. Ještě ne. Dobře. Ha? Kdo zůstává dole? Nikdo. No, teď toho robota zvedne a ten začne palit do patra, uvidíš. Nevěřím robotům. Já vím, já taky ne. Uhu. Jako nemalým robotům. It's the difference between brain surgery and being scanned. Follow the prototype. Mm-hmm. Let me think about it. That's good. That's good. Now we need to attach the turrets, then the legs. Turety? No, hlavně tady máme zase pěkně Luciando. A, tam se to, kdybyš pro všechny. Konzole, co by se mohlo posrat? Velká místnost. Očekávám velké fight. Nebo že by goodies? Toxická snipa, 117, mám 164. Na... Jane... 16 je pro mě overkill zatím. Okay, jo. To druhý si pover taky. Potřebuji to vyměnit. Já mám teďka 12, tak se jdu podívat, jestli náhodou tu něco nemám. Ano, upřímně, ty zbraně bys měla si brát a nechávat už pomalinku na ty levely, protože oni furt budou něco víc. Jo, já mám 14 teďka schovaný. Nezabíjej to v těch dveřích, ať se to nebugne. I když, jo, to máme jenom zabíjet, takže pohoda. Nic z nich nemá padat, takže chill. Thank you.
kills not you. Ow. Oh, don't kill the scares. The turrets need to finish them off, or they won't calibrate. Job done. Víš, než kolik bychom chtěli. A Genji je? Nějakým záhadným způsobem, jo. No je granát pro 15. level, ale má jenom 59. Tak docela málo. Slam, ale to je čerstvý, jo? Co je modrý, ale... OK. Takže já, když udělám ten slam, tak já udělám jako singularity. Ukáž? Pořád mám lepší slam. Granáty. Je tady ještě něco, ne. Já jsem jako dokluzoval, takže nevím. Jako snapperka OK, ale laserová zbraň napřed. Jak je to jedna Janka. No jo. Tak, jdem to tam odpálit. Uvidíme, co to udělá. Počkáme na Jane. Jo, to je výtah, aha. Skin. Pěkně. Proč tomu robotovi dává turety? Ahoj, Legacy, vítej. Já si hlasím Bruce, ale co mi tohle nelíbí. To by se mohlo stát. Experimentální robot. Známe Jika. No ještě teďka momentálně neznáme. Z dvojky. A vlastně toho robota taky ne, protože ve dvojce už byl standard a tady prototyp. Prostě nevěřím robotu. How about I take over the power suit, then walk the legs to where they can be assembled? Wouldn't that be easier? Hey, that's not a bad idea. I didn't even think of that. It'll be a nice warm up for you. Ale přijde nám tu trál, ale jsme si obyčejnou netoxickou. Aha. Já mám mnohem větší damage. To jo, ale ten toxin robotům... A je! Dead time. Na sedmičku, do hlavy. No jo. Což mi říká, že bych si měl dát ten... Au. Jak čím to je talent. Ne, zajíce nechci, toto chci. A BDS token. Je to speed, to ani nemám. Gun damage, ano. Bedej, ne. Reload speed recover. A tohle zase přišlo odkud? Fire rate. Tu ani nemám koho zabít. Gun damage, reload. Maximum health. Ty nežiješ? Pohoda. OK. Tak, lidi si užívej satisfaktorku. A ty se nažer mých prdů, šmejde. Sorry.
No. Co to bylo? Granát. Granát? 6×7. No právě? Já mám jenom 498. Au, něco je u mě. Něco mě sežralo. A já jsem přitom plechovka. Ne, to bude. Focus on the pain. A to jenom BDS. Je to lepší? Max slam damage. A slabší. To je zase jedno, Janka. Mě fakt nepotěšil, že? Můžu tam vlézt? Ne. Prna šlápnutý je vždy dobrý. Tak. Jako bych to nečekal. Nechlapek a tohle. Já chci zabít, že? Ne. Hej. Co myslíš, bylo tam lepší gany nebo ne? Či ukáž to modrý? 145. Jen by si mohla vzít tady tu snipu. To vypadá zajímavě. Něco vyhoď, jestli máš plno. Já jsem plno, který mě vezmu, já mám ještě 8 místa. Šetří to. Čistoty. A jdeš, bílou si vezmu. Bílý mám docela dost, musím teď. Další. To zajde vyházet. A bílý. A je pokud jenom. Jak si to prohlíží tu snipu, ten robot. Ta snipera je delší než ty. Jo. Tak jo, robot, to víš, no, pojď. Jsem malej robot, tak si to kompenzuju. To jo, tělo je... To je náš? To je náš power suit. Já to začít dal. Felicity. Ale, ajo. Felicity smoková. Hele, Jane, nechceš větší tělo? No zatím je to dobrý. Když mi asi vyhovuje moje gyroskop kolečko a tento typ pohybu. Gyroskop kolečko. Cítí se špinavá. Já se cítím mrtvá. Download brán. Nemám jak jedno janky. Mě fakt nepotěšil dneska. Já radši jednu ranou snipu, než tu troji ranou. Ale já musím ten laser, víš? A je. To chceš. OK. Dávate, zamazíš! Granáty to rozbili, sorry. Tě zvednu. Po ty granáty rozdrbali docela rychle. Já zbíhám za vás za ten velký obot, teď zamotal. Děku, mladný. Musíš pobrat bělý zbraně, učal jsem to ne. To jsou jenom kyslíky. A tam vzadu, tady je bylo zbraň, tak u mě. Fakt jenom kyslík.
Ah. Potom si pojďte přečíst tady na skle, nalevo. Nám? Mám? Mám. Další byla zbraň, však mám to? Ne? Okay, I'm ready to detonate. Stand back. Perfect Felicity. Co stand back, co? Je? A je. Ono tomu dalo nožičky. Tady máš ještě bylo zbraň, šel? No, zbraň. Mám plno. Tady je shop. Takže než to spustím, tak si skočím tady doleva do shopu. Doleva nebo doprava? Ach, doprava. Jako nalevo i napravo, no. Záleží, kam se tak zrovna. Pravda, počkej, tady bílých zbraní. Jo. Mody bílé to nebere, ale... Ani granáty, tuším, že jenom zbraně. Já nevím. Ha. Max slam damage je větší. Bude to furt smrdět. You smell it, you did it. Explosive. Kolikátku máš granát? Damage? Granát, tak 500 necelých. To je blbý. Explosive resist, shock resist. Mám taky granátek. Až? Jen, tady máš pak granáty, jo? Aha, že. Za level. Budeš moc. Pojď se ty, kolik máš granát? Damage? Pompe. Damage 498. O, 456. A to nic. Aha, já tam nemám žádný granát. Gun damage per. Ups. Prosím, já jsem teď ten jeden dal. Jo. Akorát, že teď tam nemám žádný. Když vám toto zahodím, jestli se to někomu hodí. Já ne, to jsem dneska level, ale kamo. 17 ne. To spíš prodej. To jsem vlastně, to je za toho spolu. Jo, počkej, ty ještě nemáš 17, máš? Já už jo. A já mám. Okay. Dobro. Dobro. Proto já mám ten ohně, teďka. Vydávám, myslím, gimmickem. Já jsem to mohl, jako bylo to lepší než to, co mám na sobě, ale ty prdy prostě jen tak nepustím. Tak se jdem k tomu bukovi. Tak jdem. To jsou strašný zvuky. Ale... Co je to nahoře? To jsou tak přehlédnutelné ty šmejde, jo? Očividně asi ano. Já nechtěl dolů. Au. Já tak, on je vytáhl tady. Někdo mě podpálil. Já jsem hořící plechovka, nemám na koho střílet. Jo, teď jsem to malem seletěl. Kam na tě podpálili? Nevím, někdo mi sem hodil asi granát nebo něco. Jo, brutá BDS. Pojď, zacukala. To jsou zas ty sednáctky. Brutal BDS. Aha. Mrtvoly jak si nemůžou skákat.
váma. Jo, on tady přímo na mě hází Pérez, Outlaw, granáty, no tak... Pink? Chtěla tě to zvednout? Ne. Sakra. Aaaa, smrstí. Auto of ammo. Já smrstí. Jsem tě na hlavu. 289, 4, tak nějak. Aha. Ty vole. Běžím pro tebe, jo, babe. Padry? Na 15 Kolor. To spíš pro Jane. To spíš pro Jane. Co to je? Jo, no. Jo, jo. Aim last, Jane. Kde já budu potřebovat do té snipy nějakou munici. Jsem to do nich vybuchal. Tady, tady to zelený. Je robotek. Tady je ještě jedna. Tady to spustíme a... 6 nábojů zatím bude stačit. A přenoším brokovnice nebo tak? No. Ale počkej, když to ve dvojice nemělo nohy, přece. Hm? Ve dvojice to nemělo nohy. Ne, to si teďka zkouší. Jste tu? Já jo. Já ještě vydrž, já jsem si podívat, co mi to tady. Jo. A kas se tím dám jako kouzlou. Laptrap to má našlápnutý. Kolečkem do floku. Ale jako tu, já jsem se ani vůbec nevšiml, že tady můžeš zaklapit teda vůbec. Jo, je tam. Jo, jsem se nevšiml, já bych asi jel taky, původně. No já jsem totiž začala jako to stejný, co má vampír. No a tohle přesně je to, co potkat nechceš. Svině na nohách. A pak když jsem viděla, že hraje tohle, tak jsem to začala znovu za toho kleptrapa. Jako ve dojce asi bych jela jedině s Sirén, měla odchodu. Sirena je silná ve všech dílech. Já nevím, jo. Říkala, že tady taky nebylo. No? Byla? Nebyla tam. Byla? Nebyla. Jak to, že ne? Sirén tam nebyla. Fakt? Já mám ve trojce tu... vozovka gunnerku, já nevím teďka, jak se to jmenuje ta klasa, ale ona má robota. Já mám to plaka. Ona má jako tu speciální abilitu takovýho robota právě, a když jako... No. Mechelman dcerka je ve dvojce s robotem. Jo, tak říkám, dvojku jsem nehrála. Ale to mě baví, ale že prostě... Trojce. Když nevíš teď, co by, tak sednu do mecha a... A už jsem zase mrtvej kleptrap. Co? A ty tady máš bodáska. No jo no, přímo za... Dám. Za plechovkou. Žiješ? Jo jo. Je. Do prkna. Já jsem se ani nestihla uklidit. Já mu ani nějak nedávám damage. A můžu to zkusit, no. No, mu nedávám ani damage. Já jo. Jako jo, 180, 190. To je prd. Dobrý. Tak jo, bylo to tady zničilo dolů. Co to bylo? Já musím dát vždycky prvně blit, abych mi dával větší damage. Mhm. Bíde RPGčka, dávaj. Bo, jaké to by nepoužívám vůbec? Já to beru, že je bílý. Co se pak tam máš za kudy? Granáty plné munici jenom. Nic z extra. Krát se obávám, že jakmile ho zprovozníme a když nám půjde chtět nakopat prdel, takže to udělá. Jí.
chápu, přibyl zbraně. Jenom. Tak, co by to? Au. Jo. Počkej, počkej, proč mi... Jo, on mi ho odstřelil asi ten badass Outlaws přímo za prdelí. Běžíme. Jo. Jo, tak tak, ale jo. Jo, jo. Teda ty sudy ničím, když je vidím, no. Daj nic moc. Ojeje. Co to bylo? To a. Tele hry oba nebo? Jsem přímo u granátu. Geniální. Jo, yeah, no. Co z toho dělá? Kdo co? Ale granát. On zahodí zásobník. Jane se obětovala za tým, přesně. Čau čau koule. Jo, jo. Já asi nemohl spát. Součástky už jsou doma, tak leží na gauči. Tak když má na gauči součástky na kompase, nedivím, že nemohl spát. Celý je natěšený jenom to postavit. A to je zábava to stavět. Za mě jo. A ne, proč tady furt? Co myslím, že to zahodil? Čekaj, já furt ještě nemám tu 14. Sakra. No jako pořád nás pěkně dotahuješ, takže... Jo, to jo, akorát prostě bych potřebovala vyměnit zbraň. To protože nemám munici tady na tu a... Stavět bude zítra. Bohužel. Jako mám to jeden, ale... Jako... Kdyby to aspoň nezabralo životy, tak to klidně vezmu. Kdyby to dalo ke koupi lepší sniperku, se říct nedá, ta sniper má kolik? 116, to je... Fuj, hamba. To vem a všechno prodejte. To je slyšel prodat, Jane? Mě to tady nabízí fakt samý zbraně, který ještě nemůžu. No hlavně bílý a s malým damagem. Jo. Taky fakt. To je quest, která normálně zabírá hodinu a půl. A co bylo dál, to se dozvíte v příštím videu, takže nezapomeňte na like a odběr. A u dalšího dílu v Borderlands The Pre-Sequel společně s hráči Eldre Vampirius a Furno se s vámi budu těšit já, Jane, Claptrap, Dillinger. Mějte se krásně, ahoj.